Ahoj všichni, vítejte u mého dalšího videa. Dneska to bude trošku z jiného soudku. Chtěla jsem se totiž sebezdělat na tom našem YouTube a snažila jsem se najít, jak si správně čistit zuby s rovnátky. Projela jsem toho celkem dost, ale nenašla jsem takový ucelený balíček informací, který by mě uspokojil. Já osobně přesluhuju se svýma rovnátkama už skoro rok oproti původně slíbenému termínu, tak to aspoň můžu využít na něco užitečného. Budu se snažit to vzít nějak komplexněji, protože to je to, co já jsem hledala a nenašla a možná někdo hledal podobně. Tak jdeme na to. How to clean your braces, aneb jak si čistit zuby s rovnátky. Ještě než vůbec začnu s nějakým čištěním, tak vřele doporučuji každého zhruba půl roku chodit na dentální hygienu. To je podle mě základ čistých zubů. Je to taková pojistka, že pokud se nedostanete na všechna místa na 100%, tak vám to jednou za půl roku někdo pořádně vypulíruje. Odstraní zubní kámen, vyléčí zakrvácený dásně, které jsou právě do velké míry zapříčiněný tím, že pod nima máte zubní kámen. Takže každýho půl roku šup na zubní hygienu. Jo, u zubů bez rovnátek je to trošku individuálnější, tam ta doba může být delší, ale zuby s rovnátkama jsou mnohem víc náchylnější na zubní kazy. Po absolvování dentální hygieny je naším hlavním úkolem udržet ty zuby co nejdýl čistý. Mě osobně to motivuje si ty zuby čistit co nejlíp. Jo, první večer po návštěvě hygieny má člověk tendence si ty zuby vypídit jak čínský porcelán. Pár dní před další návštěvou tyhle tendence už nejsou tak silný. To máme první věc k zapamatování, dentální hygiena. Další věc, čištění zubů s rovnátky musíte věnovat určitý čas a určitou péči. Jo, pokud si chcete čistit zuby správně, nebude to za 1 minutu ani náhodou. Mně osobně to trvá kolem 5 až 7 minut. To není tak hrozný, ne? Dále je nutný mít to správný nářadí, to znamená kartáčky, mezizubní kartáčky, dentální nit, samozřejmě pastu a ústní vodu. Moje doporučení je mít klasický kartáček, pak jednosvazkový kartáček, řadu mezizubních kartáčků, dentální niť, ale ne voskovanou, bavlněnou, protože na té líp ulpívají nečistoty, a ústní vodu doporučuji bez alkoholu. Vím, že byste se mě asi stejně ptali, tak vám rovnou povím, s jakým nářadím to dělám já. Klasický kartáček mám Curaprox. Takhle vypadá. Má co nejměkčí štětiny, konkrétně je to typ Ultrasoft 5460, prostě ten nejměkčí, co nabízí. Jednosvazkový kartáček mám taky od nich, takhle vypadá, má dlouhý štětiny, aby se právě všude mezi těma zámečkama dostal. A mezi zubní kartáčky mám aktuálně tyhle dva, malej a velký. Nevím, jaká je to velikost, ani tu velikost nepotřebuju znát. Prostě když jdu do obchodu, tak řeknu, že chci žlutý a modrý. A dentální niť, tu tady mám aktuálně od Sensodyne. Zubní pastu, tu mám tady Lakalut, klasika. To já mám ráda. A ústní vodu, tu tady mám tuhle, nějaká Oral-B. Bělejší zuby za 7 dní, tak uvidíme. Jo, a prosím vás, tohle není žádná reklama. Jo. Nedostala jsem ty výrobky od těch firm zdarma, abych je tady propagovala. Není to placená reklama, ani neplacená reklama. Tahle čistící armáda je ryze za moje vlastní náklady. A rozhodně vám tady nebudu vyprávět, že si musíte všechny pořídit a jak jsou super duper, to ne. Jo, já osobně jsem spokojená s kartáčkama, na ty nedám dopustit a zbytek tak nějak střídám. Jo, prostě není to reklama. Žádný výrobky zdarma. Takže to máme dentální hygienu, čas a péči, správný nářadí. To je polovina čistých zubů. Teď se konečně podíváme na to, jak se to má správně dělat. Vemu si mezizubní kartáček, ten největší, od toho začínám a jedu. Strkám ho do všech mezer, kam se vejde. Každou díru projedu několikrát. Na kartáček dávám trochu pasty, aby se dostala i mezi zuby, kam se normálně nedostane. Jakmile mám díry hotové, přecházím do prostoru mezi zámečky. Opatrně prostrčím k zámečku a čistím do véčka, jak můžete vidět na videu. Když to nejde ze spoda, strčím kartáček ze zhora. A stejně tak to provedu i u spodního patra. Potom zámečky většinou ještě přejedu ze spoda a ze zhora. A zase provedu u horního i spodního patra. Pak si vemu menší mezizubní kartáček a strkám ho tam, kam se nevešel ten velký.
Někdy zkouším všechny díry, zvlášť když už jsem unavená a nechce se mi přemýšlet, kde už jsem byla a kde ne. Opět provedu u horního i spodního patra. Další je na řadě jednosvazkový kartáček, začínám kolem zámečků. Vyčistím u všech zoubků, ze zhora i ze spoda, všude, kde se dostanu. Tak, hezky až dozadu a nezapomenu na poslední stoličku ze zadní strany. V druhé fázi přikládám kartáček k dásni zhruba pod úhlem 45 stupňů a krouživými pohyby opatrně čistím dáseň. Kdybychom to dělali ze zhora dolů, tak bychom dáseň pouze hladili a my ji chceme vyčistit. Provedu kolem všech dásní. Přední, horní a dolní zuby ze zadu jsou trochu oříšek, ale i tam se dá naladit 45 stupňů a krásně dásně vyčistit. Na konci šichty růžového kartáčku projedu už i plochy stoliček, opět na horním i dolním patře. Jako poslední kartáček používám klasický, začínám čistit kolem zámečků, ze zhora, ze spoda, hezky až dozadu a opět na obou patrech. V druhé fázi opět přiložím kartáček dásni pod úhlem 45 stupňů jako růžový a vyčistím všechny dásně i tímto kartáčkem. Jako poslední nezapomenu plochy stoliček nahoře i dole. Na závěr to vždycky ještě halabala přejedu. A pozor! Na úplné kartáčkové finále je nutné vydrbat si i jazyk. Jakmile si nečistíte jazyk, jako byste si téměř nečistili zuby. Drží se na něm bakterie stejně jako na zubech. A když je den D pro dentální niť, použijeme ji do těch děr, kam se nám nevešly mezi zubní kartáčky. Prostrčíme ji za drátkem, ale lehce s ní dojedeme k dásni a vyčistíme. Musíme opatrně, abychom si dáseň neodřízli. Ještě ukázka zrychleně a hotovo. Pro úplnou dokonalost vypláchneme na závěr ústní vodou, proženeme všude, kde se dá. Snažíme se proplachovat po 1 minutu, kterou většina ústních vod doporučuje. No a to je všechno. To zvládneš, ne? Napište mi do komentářů, jestli nemáte nějaký další vychytávky na čištění zubů s rovnátkama. A pokud se vám moje video líbilo, určitě mi prosím dejte like a přihlašte se k odběru. Ahoj!